Revma je vážné autoimunitní onemocnění, které napadá hlavně klouby, někdy ale celý pohybový aparát. Porušený imunitní systém poškozuje tkáně a vyvolává v nich chronický zánět. Onemocnění je dlouhodobé a bolestivé. Díky vstřícnému přístupu pana ředitele zdejšího gymnázia vždycky máme tady tuhle konferenci, velehradské setkání lékařů na Velehradě, v těchto překrásných prostorách Stanova gymnázia v tomto slovanském sále. Setkání lékařů se koná jednou za dva roky. Mezi 9 přednášejícími byl i předseda České revmatologické společnosti Jiří Vencovský. Svou přednáškou celé setkání zahájil. Naštěstí tedy posledních 20 let prodělala revmatologie v podstatě zázrak, protože se objevily léky zejména na tyhle zánětlivé choroby, které dokáží do značné míry potlačit tu chorobu. Nedokáží to vyléčit, ale potlačit projevy někdy úplně, takže ten člověk se cítí jako zdravý, což je úžasné, protože předtím vlastně nebyl schopen učinit krok a jeho život byl peklo. Jo, čili reumatologie udělala obrovský kus dopředu. Prvotním impulzem k pořádání setkání bylo seznámit lékaře s novinkami v revmatologii. Účast 250 revmatologů, praktických lékařů a zdravotních sester svědčí o tom, že organizátoři jdou správnou cestou.